Už natáčem, ano. Natáčíme, takže vítáme vás zpátky u vlogu z turné nazvaného Double Trouble. V překladu dvojité potíže. Náhoda, nemyslím si. A minulý týden v pátek. Ano. Jsem se dva týdny předtím rozhodl, že jsme dlouho nehráli, a respektive já jsem nehrál ani v Pardubicích sám dlouho. Nebo někdy jsem se rozhodl, že si uspořádám vlastní party, takovou jak za dob Čapo Růž a tak. Hej Pardubice, já jsem tak dlouho nehrál takovouhle show, do píči mě tohle tak chybělo. Od poloviny show, protože mi Tomášek mi dělal DJ. To tam mám. To bylo super, to byla bomba. To tam přesně mám. A jde ti to? Tomášek mi dělal DJ a s Táňou se mi starali o dodržování pitného režimu. Ztratil jsem brýle, tak. Kurva jež. Tu je stroky. Tu je ježo. Já mám takový pocit, že Táňa milila jenom vodku do té skleničky a ve chvíli někdy v polovině show, což byla asi 50 minut, co jsem hrál, tak jsem otočil takhle celý drink a od té doby si nepamatuju nic. Čau. Ahoj, čau. Jsem tady poprvé v Pardubicích. Máte to tady moc pěkný. První premiéra Mama na písničky, kde uděláme bordel tady před 500 lidma aspoň. Musíš to srkat jak pátr, jsou Dopadlo to na výbornou. Ale ještě dalších asi 40 minut a pak jsme hráli set, jak dlouho ty máš kup? Tak hodinu a čtvrt. A to už si nepamatuju nic. Takže můj pátek byl super. Co tvůj pátek, Dominiku? To asi byl blík. Tomášek, ne, vlastně Tomášek ne? Ne, Tomášek hrál to Gloria. Tomášek hrál to mě, vlastně. Já to jsem záběry natočený. Máme z telefonu tak od Jadu. Tak prostřihneme z telefonu. Proč jsem to udělal, pardon. Mně to nedošlo, že jsme ani v restauraci. Pojď, všichni ví, že jsme prasa. To spadlo. Ty váš to uvidí, to ti dám. Opravdu, zapamatovatelný gastrozážitek. Patrik si dal prosím tě koleno, který vypadalo jak jeho hlava, vole. Patrik je tady, teď natoč hlavu. Koleno, hlava. Kam do piva, vole. Jo, čuk do piva. Co máš za problém? No a den? V sobotu jsme hráli v Ostravě, což už jsme se oficiálně vrátili na Double Trouble Tour. Já mám čtyři ruce, Dominik má křídla, vidím věci, který mi nedávají význam. A.k.a. Cita Mrtka Tour. A.k.a. Mlček Božalej v sobotu, ještě v Ostravě. Nyní se nacházíme v Ostravě. A to vypadáme furt seriózně, ne? Vypadáme docela seriózně. Ale pojď, tak byli jsme tady aspoň 15 minut. To je super. Co jsem chtěl dělat? Já jsem chtěl říct. Není to tam. Tam je sebou ty věci na cvičení. Hrej. V Ostravě to bylo super. Měli jsme kolik? Nevím, 15 lidí. Čau. Ahoj. Dal mě vyskočit, set se z hrdníku, přisahám. Umelou. Borec. Vypadáš jako správný borec. Konečně, kdy jsme tady měli být, v dubnu někde, nebo v květnu, nebo něco takovýho. Půl roku skoro, co? Moc rád vás všechny vidím, Kostrava, nechci. Za tobě mám můj bio, Žaňa Fila! Víte, mám tě asi kilo, kilo, kdyby tu lida kilo, kilo, tvoje jdou za mě nebylo. Hej, nám se tě mrtvý králi playboy, tak moc. Věřím na čas, je chybí, co je, to je teďka. Kdyby mám dolou, co? Ještě kilometrů za mnou!
a začal jsem v pátek u mamy kluka. Prej se neznáme, tak co to tu máme, kokejny na stole, pilule, támhle srdci dáme. Tak a tonky proti mě jsou malí, škodí sami sobě, vím, že pravda bolí, nepočerný beto. Tu lepím Markego. A znám požehnání, čas nejzná si ples. Naše music je dát návěk jako kek. Dát jim návěk jako... Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Karlo, díky moc, že jsi se k nám připojil. Udělejte ještě jednou bordel pro Karla. Ostrovo, bor, bor, bor. Sex, hudba. Dělej si co, kurva, chceš odpovědnost, mít na potom. Sex, hudba. Tak se... Tu sekanou. Sekanou. 10, 20. Jak to vyjde? 10. Oh, díky, díky. To byl moc malý bordel, Ostrava. Chci vidět pořádný mošpit, do píči. Chci vidět pořádný mošpit na obou stranu. Teče voda. Totální blesky lítaly všude, začalo chcát, vypadalo to, že to dohrajeme, ale co? Nedohráli jsme, protože vypadl prout při posledním tracku. Pustili jsme Rolls a přesně před dropem... Ruce nahoru, Ostrovo! Kurvy, Ivo! Kurva! Dnes, finito, ende. Já to tady miluju, kámo. Po koncertě jsme jeli ještě s Sergejem na benzínku. Volám Sergejovi, protože mi volal. Hello? Konec dnešní show vypadal takhle. Ty pičo, co to bylo za plamen, vole? Když jste nevěděli, co na tvojich Vánocům, tak skoukačku na máslo. Bude líp. To je Erikem. A mám tady od něj zápisníku, kde je ještě víc věcí jako důležitých. A příběh z Pardubic, takže Andreas Filozofka, to se ještě rozjede. 21.12, každý člověk je jedinečný, Jakube. Tady 6.20 flip bar. Kolik je? 6.20? Cože ty mrtko? No fakt, dík. Tohle, to jsi mi říkal, že mi nebudeš vysvětlovat. Ne. Tráva je důležitá, to je ale z jiného dne. Tak, a teď už se dostáváme do Ostravy, dobře, že to máme takhle zmapovaný tady v zápisníku. Zaostřit. Důležité je bojovat, Sergej, no. Je to tak. já nepiju teď stejně. Co je teda perk? To drť ze zvětralé žuly. Štěrkopísek. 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 Ano, směs nerovnoměrně velkých a malých kamenů. A proč se o tom bavíte? Nebo? Protože jdem do Vimperka! Ty píčo! Nech to bejt a jdi doprava, ta lidi. Vimperčané, obyvatelé Vimperka. Malá Vimperčata! Jdi Vimperčit trošku. Ty vole, jo! A jdem chastat. Schválně, Radku, jestli víš, co pak je to perk? Perk? Nevím. Tomášku, víš, co je to perk? Vím. Si. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Strop vypadá jak roz. Hej, moze, tančí vás. Jeden si dělá, co chce, druhý si říká, co chce. Fakt dobrá výprava. Čau. A nyní to vypadá, že Ray za 2 minuty dorazí na místo, kde se bude konat vystoupení Dominika, který není vidět, a Jakuba, který je velmi rozmazaný, protože mi kamera úplně přestala ostřit. Pojem Roxáno. Čau. Thank you.
Sedím se jak v limuzíně. A ňom, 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 já si tady dám ještě trochu tohodle. Tadyhle tenhle to zamícháme, popepříme, osolíme. Bacha kurva Tomáši, no a už tam není Radek. Nebo jsem kafe s mlíkem tak 6 let, je to fakt dobrý. Dneska má svatbu naše e-shopařka Tereza Čeplová. Tímto bych jí chtěl pogratulovat, jo, ke svatbě. Jedeme? After blog se točí. Vlog, pardon, je to video záznam. Je to mlok. Je to mlok. Je to mlok. Pouštíme tady ten velice zajímavý film. Jak si žiju v bublině a ten v obraně.